Milosť vám a pokoj od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Je to překrásné sloužit našemu nádhernému Bohu, oslavovat jeho jméno písněmi, básněmi, slovem a zvláště celým naším životem. Patřit mu, to je ta největší přednost, být syny a dcerami božími. To je to, co si nezasloužíme, ale co je nám darováno prostřednictvím Boží milosti. Já jsem rád, že můžeme znovu i dnes dopoledne, toto sobotní dopoledne, otevřít Boží slovo a z něho se učit. Víte, Bůh je pro nás a nikdy ne proti nám. Amen? Jestliže Pán Bůh je pro nás, kdo může být proti nám? Apoštol Pavel řekl, že nikdo a nic na této zemi, anebo v celém vesmíru, nás nemůže odloučit od lásky Kristovy. Víte, ale někdo se snaží a snaží se strašně moc svými různými intrikami a vynálezy nás odloučit od této Boží lásky. Ale pokud se držíme Boha, tak ten, kdo se tak moc snaží nás odtrhnout od Boha, je bezmocný. Abych vám to dokázal, rád bych otevřel jednu starozákonní knihu. Je to kniha, která byla zřejmě napsaná jako první, kterou máme v Biblii, a která nám ukazuje na velice důležitý vhled do sporu mezi dobrem a zlem. A když jsem řekl, že to je kniha zřejmě napsaná jako první a že to je kniha, která nám představuje zápas mezi dobrem a zlem, mezi Bohem a Satanem, tak to je kniha Jobova. Výborně, otevřeme si knihu Jobovu, kterou dobře známe, a pojďme se podívat na dějství, které se tam odehrává. Víte, celá ta kniha vlastně není o Jobovi, ona je o Bohu Joba. Kdo to je ten Bůh Jobův? Kdo on je, jak jedná? To je to, co chceme studovat dnes dopoledne. A jistě budeme to studovat na základě postav, které vystupují v této knize. Protože příběh dobře znáte, já půjdu hned do prostřed věcí, do situace, kdy před Hospodinem, který je tvůrcem celého vesmíru, je svrchovaným pánem, přicházejí synové boží. To byli zástupci jednotlivých světů a jako usurpátor postavení Adama, mezi ně také přišel i Satan. A teď před celým vesmírem Satan, před těmi zástupci celého vesmíru, Satan je otázan Bohem. Hospodin s ním vede rozhovor. A na co se ho ptá? No, odkud jsi přišel? On jistě říká, no, ze země, že? Já jsem ji procházel křížem krážem, jako kdybych tím chtěl říct, no, ona mi patří, to já jsem si to vydobil. No, takže nemáš právo mě se na něco ptát. Ale potom Hospodin řekne, no a znáš mého služebníka Joba? A teď uprostřed celého toho sporu a před celým vesmírem se zastává Joba. Co o něm prohlásí? Podívejte se spolu se mnou do první kapitoly a mohli byste jít nejdříve do prvního verše, co je o něm řečeno, ale potom dvakrát to Bůh řekne o Jobovi, jednou v první kapitole, po druhé, ještě v druhé kapitole. Poprvé tedy ve verši 8. říká, nemá na zemi sobě rovného, je to muž bezúhonný, přímý, bojí se Boha a vystříhá se zlého. A znovu to ještě zopakuje v druhé kapitole, potom ve verši 3. Je to dokonalý člověk, dokonalý muž, bez úhony, ano, dokonalý. Je to taky přímý. On se nesklání jenom tak před někým, on se sklání přede mnou. A právě protože se sklání přede mnou, může stát zpříma. Je to taky muž, který se mě bojí, který mě miluje, poslouchá. O tom jsme studovali jedno dopoledne a taky se vystříhá zlého. Takže Pán Bůh je pro Joba. Pán Bůh je pro nás. Tak je Pán Bůh pro Joba, tak je také i pro nás. On se nás zastává. A jestliže Pán Bůh je pro nás, co v takové situaci udělá Satan? Padne před Bohem a řekne, bravo, Hospodine, ty seš výjimečný, ano, musím uznat, že ten Job patří tobě.
zatleská Job, tedy Satan Pánu Bohu, nezatleská. Co udělá? Přijde s otázkou. Jaká je to otázka? Přečtěme si tuto otázku ve verši 9. Co pak se Job bojí Boha bezdůvodně? Dovolte mi říci, že to je ta nejhorší otázka, jakou se mohl Satan otázat. Nic horšího už nemohl vymyslet. On to dobře ví, jak se ptát. Proč tato otázka je tak ďábelská, tak záludná, tak zlá? Jak ta otázka vlastně zní ve vašem překladu? Mohl bych ji slyšet? Jak zní v slovenském překladu? Či sa Job darmo bojí Boha? Tady český příklad říká bezdůvodně, vy máte darmo. Hebrejštině tam je slovíčko chinam a to slovo chinam se skutečně může přeložit různým způsobem. Může se tedy přeložit jako darmo, tedy zadarmo. Je to tak, že on ti skutečně slouží zadarmo? Nebo bezdůvodně, bez důvodu? A nebo je to tak, že on ti slouží ze zjištných důvodů, pro něco? Je to pro nic, jak by se dalo přeložit, anebo pro něco? Je to bez důvodu, nezištně, nesobecky, anebo je to pro ten zisk? Víte, proč je ta otázka tak strašná, tak záludná, tak zlá? Proč? Co je napadnuto v životě Joba? Jeho skutky? Ne, jeho pohnutky. A proč je to tak špatné, když jsou napadnuty naše pohnutky v životě? Protože se nemůžeme bránit takové situaci. Víte, jestliže někdo by vám chtěl ublížit, tak to nejlepší, co může udělat, je, že napadne pohnutky vašich skutků. Že v takové chvíli, kdo bude věřit vám, anebo tomu, kdo vás nařkl z nějaké špatnosti. Když někdo napadne skutky, to je to nejhorší, co může udělat. Vždycky říkám svým studentům, jestliže napadáte pohnutky druhých lidí, tak jste na straně Satana. To je přesně to, co on dělá. My máme rozsuzovat, ale nikdy nenapadat pohnutky druhého. Podsouvat mu něco, k čemu nejsou žádné důkazy. Tady nejsou důkazy. Ale Job teď to chce zvrátit. A to, co může nejlépe udělat, je, že napadne tyto pohnutky Joba. Nejenom je to tak strašné a špatné, protože se nemůžeme bránit, ale jak se dá teď obhájit to, z jakých pohnutek sloužíme Bohu. Jak se to dá obhájit? Jak se to dá zdůvodnit? Jak? Dvěma způsoby. Je k tomu třeba čas, a to často dlouhý čas, aby se ukázalo, co je v našem srdci. Když někdo vás napadne ve vašich pohnutkách, tak je třeba opravdu času, a někdy mnoho času, aby se vyjevilo, kdo má pravdu, jestli vy, anebo ten, kdo vás napadl. A potom za druhé, jak ještě je možno prokázat čistotu pohnutek? Když procházíme zkouškami života. Najednou ty zkoušky života ukáží, co je v nás, co je v srdci. Takže čas, problémy života, těžkosti života, pronásledování, to je to, co vyjeví, co je vlastně v našem srdci. No a Satan to dobře ví, že to je tak složité, tak těžké, tak napadá před zástupci celého vesmíru, před těmito božími syny Joba. A řekne ano, copak se ten Job bojí tebe bez důvodu, zdarma, nesobecky. Víte, když Job doposavat žil, to, co o něm víme z těch prvních veršů, tak to byl kdo? To byl milionář své doby. Možná multimiliardář, kdybychom to chtěli říci. A i když byl tak bohatý, tak zůstal Pánu Bohu věrný. I přesto, že to byl Bill Gates své doby, anebo můžete dát jiné milionáře, které znáte okolo sebe, tak on, i přesto, že byl takový, a měl všechno,
co jenom bychom my si přáli, kdybychom ty možnosti měli, abychom byli tak, jak ten nebo onen. On to všechno měl a přesto nezištně, nesobecky z celého srdce sloužil Bohu. Satan proti němu neměl nic, tak napadává jeho pohnutky. No a co ještě víc řekne? Verš 10. Ty jsi ho ze všech stran ohradil, rovněž jeho dům a všechno, co má, dílu jeho rukou žehnáš a jeho stáda se na zemi rozmohla. Víte, to je krásný verš, já mám rád tento verš. To je krásný verš, protože říká, že Hospodin staví okolo nás, okolo věřících lidí, plot, hráz. Takže Satan nemůže se nás dotknout. On by chtěl, on by nás chtěl zničit. Ale je to Hospodin, který nás chrání. Ty jsi ho ohradil. A co ještě Satan musí přiznat? Že ten náš Bůh je nádherný Bůh. Proč? Protože to je Bůh, který nám žehná. I Satan musí přiznat to, že náš Bůh je překrásný. To je Bůh plný lásky a slitování, to Bůh milostivý, to je on, který je na naší straně, je pro nás a nikdy ne proti nám. Ale on to teď řekne, aby to použil proti nám. Co řekne? No ty jsi ho ohradil. A tak to je jasné, když jsi ho ohradil a ty mu žehnáš, že on ti slouží. Když ty mu dáváš všechno, no tak on jde za tebou. Ale víš, on ti neslouží pro tebe, pro tvoji osobu. On tě nemá rád, tebe, ale on má rád to, co ty mu dáváš. Ty mu dáváš hezké manželství, ty mu dáváš hezkou rodinu, ty mu dáváš postavení, ty mu dáváš bohatství. Prostě on má všech 5P pohromadě. Má všechno, co by chtěl. Takže to je taky, to se dá čekat, že on ti teď bude sloužit. Když ty mu všechno dáš, tak on ti na oplátku, tedy bude sloužit. Jako kdyby řekl, víš, pane Bože, on ti říká, mám tě rád, ale ve skutečnosti on tě nemá rád. On má rád jenom to, co ty mu dáváš. Víte, tady máte zprávu nebo vhled do boje mezi dobrem a zlem. A v tom boji mezi dobrem a zlem se musí zodpovědět velice jasná otázka, z jakých pohnutek my sloužíme Pánu Bohu. Proč vlastně jdete za Hospodinem? Jdete za ním pro něho samotného, že ho máte rádi, protože víte, jaký on je, jak je nádherný, jak je krásný, že bez něho prostě život by ztrácel svoji krásu a své kouzlo, anebo jdete za ním, protože on vám žehná, že vám dává sílu, abyste mohli hezky žít, že vám dává radost, pokoj do srdce, že vám taky se stará o rodinu a stará se o to, aby nějaké neštěstí nepřišlo do vašeho života. Proč vlastně Pánu Bohu sloužíte? Nebo sloužíte mu ze strachu, kdybych mu nesloužil, tak by to požehnání tady nebylo a kdo ví, jak by to se mnou dopadlo? Sloužíte mu pro tu odměnu, pro to, co vám dává? Proč sloužíme Pánu Bohu? A to jsou velice podstatné otázky. Z jakých důvodů mu sloužíme? Víte, sloužíte mu proto, že vám slibuje hezkou budoucnost? Jaká je to budoucnost? My jsme o tom zpívali, nádhernou píseň. Díky Bohu za to. Budoucnost patří nám, protože budoucnost patří Bohu, budoucnost patří nám. Jaká to je budoucnost? No, skvělá budoucnost, dokonce věčný život. Sloužíte Pánu Bohu pro ten věčný život? A nebo mu sloužíte, protože ho máte rádi? A potom s ním je všechno ostatní. Ale teď je to zaměření. Pro co vlastně žijeme? Pro to, abychom byli obyvateli Nového Jeruzaléma? A nebo abychom byli v tom Novém Jeruzalémě s naším Pánem, kterého tak máme rádi? Víte, to jsou otázky, které my si musíme odpovídat. A já teď nechci to postavit na takovou úroveň, abychom si řekli, tak moje pohnutky ještě nejsou tak čisté, no tak jsem ztracen. Ne. Pán Bůh je tak dobrý, že i ty naše špinavé pohnutky bere. Ale táhne nás k sobě, aby ty pohnutky ještě více pročišťoval, abychom rostli, abychom skutečně šli za ním, ne proto, že nám něco dává,
ale protože je tak dobrý a laskavý, že ta jeho dobrota nás vede a že jsme tuto dobrotu poznali. No a teď Satan ovšem neskončí, verš 11 řekne, ale Bože, vztáhni ruku a zasáhni všechno, co má, a pak uvidíš. Co bude dělat? Job. Hned ti bude do očí zlořečit. Víš, Bože, když ty mu teď vezmeš to, co mu dáváš tak hojné míře, když všechno to požehnání bude pryč, prostě všechno se odkrojí, tak potom teprve uvidíš, proč ti on vlastně slouží. Pak se uvidí, jestli ještě s tebou zůstane nebo ne. A já ti říkám, že on ti neslouží pro tebe a z lásky, ale on ti slouží jenom z těch zdušných důvodů. Protože co to znamená, když někdo slouží Pánu Bohu zadarmo? Když mu slouží pro nic? Když mu slouží bez důvodu, aby z toho něco měl? Co to znamená? To znamená, že takový člověk slouží Pánu Bohu z lásky. Protože sloužit z lásky, to je pro nic. Vy nemáte přece v životě někoho rádi proto, aby. Ano? Jestliže to máte rádi aby, tak to je podmínečná láska a ta láska nikdy nemůže dlouho trvat. Ta vždycky, když přijde problém, no tak se potom ptá, tak mám s tím člověkem zůstat, nemám, mám zůstat věrný, nemám zůstat věrný. To není pravá láska. Pravá láska to je ta, která je bezpodmínečná. A to je ta boží láska. A teď bude mít takovou lásku Job k Pánu Bohu, když všechno bude teď jinak, než prožívá momentálně v tom příběhu. Když nepřijde boží požehnání, ale přijde úplně něco jiného. Když zdánlivě Pán Bůh ho opustí a bude úplně sám ve svých problémech, tak teď bude Pánu Bohu stále takto nesobecky, nezištně sloužit, anebo ne. Satan tvrdí, bezpodmínečná láska, láska k Bohu pro něho samotného neexistuje. To není pravda, nikdo Bože ti neslouží z lásky. Všichni ti slouží jenom proto, že ty jim dáváš své požehnání. Slouží pro tu budoucnost, anebo slouží proto, že jim dáváš pokoj a radost do srdce. Pro tu radost, pro ten pokoj, pro tu budoucnost, pro ten věčný život, proto ti slouží, ale ne pro tebe samotného. Ty si je kupuješ! A právě to, že si je kupuješ tím požehnáním, tak jasně, oni ti budou sloužit. Tak koupil jsi Pán Bůh Joba, anebo ne? A to je teď ta otázka. Satan říká, uvidíš, když teď to požehnání, to tvoje požehnání s tím Jobem nebude, tak on ti naplive do očí, on ti bude zlořečit. To jsou krutá slova, vidíte? Strašná slova. Ale o to v životě vlastně jde. V mém životě a ve vašem životě. Z jakých pohnutek, proč vlastně sloužíme Bohu? Sloužíme mu jenom tehdy, když se nám daří dobře a rádi mu sloužíme? A nebo co by bylo, kdyby přišly problémy? A my každý máme nějaké problémy, to není jenom co by bylo, kdyby bylo. My ty problémy máme a teď v těch našich problémech, když přicházejí ty různé těžkosti, stradání, někdy pronásledování, někdy tragédie, jak se teď stavíme k Bohu? No, Satan řekne, vztáhni ruku, zasáhni všechno, bude ti zlořečit. A jak na to teď reaguje Hospodin? Co odpoví Satanovi? No, to čteme ve 12. verši. Hospodin na to Satanu odvětil, nuže, měj si moc nade vším, co mu patří. No, řeknu vám, že to je něco hrozného. Pokaždé, když čtu tuto odpověď Hospodinovu Satanu, tak se všechno ve mně bouří a tato Hospodinova odpověď mě irituje. Jak je to možné, že náš Bůh, který je všemohoucí, když Satan se postaví proti nám, tak tuto všemohoucnost nepoužije a řekne, no dobře, tak
Job je ve tvých rukou. Jak je to možné, že ten dobrý Bůh, a my sloužíme dobrému Bohu, je to pravda? Jak to, že ten dobrý Bůh nás nechá někdy, ne vždycky, před chvílí jsme četli, že okolo nás staví ochrannou zeď, ale že nás někdy, když Satan na nás vyskakuje, že nás nechá v rukou zlého Satana. Jak je to možné? Když je všemohoucí, no tak by měl přece zasáhnout, ne? On by měl udělat něco. Satana by takhle mohl jenom umlčet. Prostě by mi řekl, pěkně zmlkni. To, co ty říkáš, to je nesmysl. Když se podívej na život Joba. Tady teď by jednu věc za druhou ukazoval. To by jenom tak skákalo nahoru. Takže Pán Bůh je všemohoucí, a tady najednou se jakoby jevil bezbranný vůči tomu, že Satan řekne něco proti nám. Jak to? Jak to, že Pán Bůh, který je všemohoucí a který je dobrý, nás nechá v rukou zlého ďábla? Jak je to možné? A vy dobře víte, že když nás nechá v rukou ďábla, že to není pozlátko. Kdybych to teď řekl moderně, to, co se odehrává v životě Joba, představte si, že byste přišli nebo jeli domů z tohoto shromáždění a po cestě by vás někdo zastavil a řekl, no mám pro tebe špatnou zprávu, tvoje děti byly v autohavárii a všechny jsou na místě mrtvé. Víte, my máme 5 dětí a já ani nedokážu si představit, že by jednomu z těch 5 dětí se něco takového stalo. Kdyby se to stalo, tak by to byla obrovská tragédie pro naši rodinu. A Job ztratil v jednom okamžiku 10 dětí. 10 dětí. Hrozná tragédie. Když jsme v rukou ďábla, pak se konají a dějí tedy ty nejhorší věci. A teď si představte, že byste s takovou teď těžkou hlavou šli domů, možná, že by vás museli podpírat, abyste vůbec tam mohli přijít, a teď místo toho, abyste viděli svůj dům, tak by tam vycházel jenom dým. Ztratili byste svůj dům. A pak pochopitelně, kdybyste chodili do práce, tak byste asi se nesoustředili moc dobře, tak za nějaký čas by přišel za vámi šéf a řekl by vám, je mi hrozně líto, ale takhle pro mě nemůžete pracovat. Já mám taky svoji rodinu a to nejde. Já vás propouštím. A kdybyste byli úplně dole, tak byste šli za svým doktorem a řekli mu, prosím vás, dejte mi nějaký prášek nebo prostě něco, co mě povzbudí k životu, já už to nemůžu vydržet. Tak by vás vyšetřil a pak by vám řekl, já strašně lituji, ale musím vám říci, že máte rakovinu. To je situace Joba, moderní situace Joba. Kdybyste byli takto úplně nazí před Bohem, kdybyste všechno ztratili, tak teď z jakých pohnutek, jak byste sloužili? Sloužili byste mu ještě? A nebo byste se otočili zády a řekli, Pán Bůh, s ním nechci mít nic společného. Jak byste teď se obraceli k Bohu? A to je právě to, co je zatím. Právě proto, pokud rozumíme verši 12., tak jsem přesvědčen, že každému z nás se tento Hospodinův výrok nelíbí. My se okamžitě proti tomu stavíme. To nás irituje. To je něco hrozného. Hospodin řekne, Satane, tak dobře, všechno, co ten Job má, je ve tvých rukou. Je to hrozné. Víte, když se podíváte okolo sebe, tak znáte, kolik tragédií se děje i mezi Božím lidem. Když jsem byl jako kazatel na Jižní Moravě, ráno v jedné rodině se modlili, aby Pán Bůh je vedl. Malá holčička 8 letá vyšla ven, šla přes přechod do školy a tam opilý řidič ji srazil a byla na místě mrtvá. Jak to? Všemocný Bůh a najednou je tady Satan, který může triumfovat. Dobrý Bůh a tento dobrý Bůh vás nechává a nás nechává někdy v rukou Satana. Když jsme byli s manželkou v Ruandě 2 roky tomu,
Viděli jsme tam místa, kde naši bratři byli ve shromáždění, byli pozváni, aby tam šli. Byli to s kmenem Tuci. A tam přišli, aby oslavovali Hospodina. Bylo jim řečeno, když budete tam ve svém shromáždění, tak se vám nic nestane, budete bezpeční. A tak zpívali k Hospodinu a oslavovali ho a prosili ho o ochranu, o péči. A pak byla pozvaná milicie a Hutu, z kmene Hutu přišli a mačetami začali je pobíjet. A oni volali k Hospodinu, Pane Bože, udělej něco, zastav tento masakr. A Pán Bůh mlčel. Všichni byli vybíti. Dodnes jsou ty kostry ještě v tom shromáždění jako památník. Na jiných místech Tuci byli zachráněni, tam nebyli. Víte, to jsou ty věci, které nás prostě iritují. My bychom v tom chtěli mít systém a řád, ale to jde mimo naši logiku. Protože žijeme na světě, kde je zlo. A zlo je jaké? Je nelogické. A protože je nelogické, není v tom řád, žádnej řád, tak se v tom nemůžeme orientovat. A já bych mohl pokračovat dál a dál v případech, které jsou tragické, kdy Boží lid, který volal k Bohu, najednou, jako kdyby ten Bůh byl tak daleko. Job, který sloužil věrně Bohu, Pán Bůh byl s ním, on se cítil na výši, najednou, jako kdyby všechno pominulo. Víte, to jsou ty otázky. Jak je to možné, a to je teď ta moje otázka na vás, jak je to možné, že ten všemohoucí Bůh, dobrý Bůh, nás někdy nechá v rukou satana? Jak je to možné? Proč? Proč on to udělá? Proč on nezasáhne? Proč on nezastaví ďábla svojí moci, svojí silou a čímkoliv by chtěl? Proč on to neudělá? Abychom si dali na to odpověď, musíme se ptát jinou otázkou. Jak je možné porazit satana? Jak je ho možné porazit? My bychom si přáli porazit satana jak? Aby Pán Bůh použil možná ani ne svoji moc, jako třeba sílu argumentu, ne? Je možné porazit ďábla argumenty? Logikou? Že by, když by satan vyskočil, tak by tedy Pán Bůh řekl, podívej se, proto a proto nemáš pravdu. Je to jeho možné umlčet takovýmto způsobem? Víte, informace jsou velice důležité a podstatné, ale jak dobře znáte, proti každému argumentu je protiargument. A pořád to může jít. Jistě satan by mohl být umlčen Pánem Bohem, ale za nějaký čas by se znovu přihlásil, řekl, víš, ale já si myslím, co kdyby to bylo tak? A pak je to znovu zvrácené. Zlo nelze porazit tedy argumenty. Lze zlo porazit silou, moci? Jistě Pán Bůh je všemohoucí, bychom si mysleli, ne? Takže by mohl použít silu a prostě toho satana tam do toho kouta prostě přesně přikovat. Mohl by použít silu? Co by tím získal? Víte, když jsem byl malý kluk, můj otec mi vyprávěl jeden příběh, který vždy znovu a znovu je v mé mysli. Mi vyprávěl o tom, že byli dva kluci, kteří se mezi sebou prali. Ten jeden byl starší a silnější a tak bylo hned jasné z dálky, že on musí vyhrát. A taky, když se prali, že ten malý se musel bránit, ale ten starší mu to prostě nandával a pořádně mu to nandával. Takže za chvilku byl konec, no a ten už se tam dole jenom svíjel a brečel. No a okolo šel jeden starší muž a když viděl toho kluka, toho staršího kluka, jak se naparuje a říká, já jsem vyhrál, já jsem silnější, tak k němu přišel a ptá se ho, prosím tě, řekni mi, tedy mě, kdo vyhrál? No já jsem vyhrál. No a kdo je silnější? No já jsem silnější. A pak ten muž mu říká, a ty se nestydíš být někoho, kdo je slabší než ty? Víte, a o to v tom velkém sporu taky jde. Kdyby Pán Bůh použil sílu proti satanovi,
tak Satan by byl první, který by křičel vůči Pánu Bohu, Pane Bože, ty se nestydíš použít sílu proti mně, který je slabší než si ty. Takže Satan nemůže být poražen silou. Tedy jak je možné porazit Satana? Jak? Když ne argumenty, ne silou a násilím a mocí, tedy jak? Jak? Jistě jenom arzenálem, které jsou čisté, jenom zbraně, které jsou opravdu čisté. A ty čisté zbraně jsou jaké? Láska. Co ještě víc? Pravda. Spravedlnost. Svoboda. Ano. To jsou věci, to jsou ty skutečnosti, které Pán Bůh používá, aby Satan byl poražen. Ale teď jak? Jak se ta láska a pravda a svoboda a spravedlnost dá použít? Kým se dá použít? Jedině někým, kdo je slabší, než je Satan. Ne tím, který je silnější, ale jedním tím, který je slabší. A tady máte odpověď na to velké tajemství, proč Bůh, který je vládcem celého vesmíru, opustil nebesa a přišel na tento svět jako křehký člověk, vzal na sebe naši lidskost a právě jako křehký člověk porazil Satana. To je tajemství inkarnace. Satan nemohl být poražen anděli, ano, anebo Pánem Bohem v moci a síle. On musel být poražen někým, kdo je slabší nebo v postavení slabšího, než je on. No a tady už rozumíte, proč tedy Pán Bůh v té situaci dovoluje Satanu vzít věc do svých rukou, protože Satan může být poražen jedině kým? Jobem, který je slabší, než je on. Ne, kdo bude silnější. Ne, že by teď Pán Bůh ho porazil. Satan může být poražen jedině někým, kdo je slabší, než je on. No, tedy jak se teď ta celá situace vyvine? Bude mít Satan pravdu, že k Pánu Bohu přicházejí jenom sami pokrytci a herci, kteří říkají, ano, my tě máme rádi, a přitom nemají rádi Pana Boha, ale mají rádi jenom to, co jim dává. Tedy Job tady teď nemá nic. Je, kdybych to řekl obrazně, úplně nahý před Bohem. Nemá nic. Všechno, co měl, ztratil. Bude sloužit Pánu Bohu, anebo ne? A vy dobře víte, že celý ten příběh ukazuje, že Job slouží věrně Hospodinu. I když tomu nerozumí, co ve svém životě prožívá, on věrný zůstává. A tady bych vám chtěl položit jinou otázku. Co zůstalo Jobovi, když všechno ztratil? Já vím, že to je taková nelogická otázka, že? Je to paradoxní otázka, že když všechno ztratil, tak mu nemohlo nic zůstat. Ale co mu zůstalo v tom příběhu? Ano, když všechno ztratil, tak mu ještě něco zůstalo. Dobře, výborně, to je to první. Co mu zůstalo, byl život. Jaký život? Mizerný život. Bylo by lepší, kdyby byl mrtvý, než tak, jak žil. Pro něho by bylo snadnější, kdyby byl mrtvý. A takže život. A ten život, to bylo břemeno teď. Ano. Život. Hrozný, mizerný život. To mu zůstalo. Co víc mu zůstalo? Žena mu zůstala. Ano, žena, manželka mu zůstala. No, radši nebudeme komentovat teď, jak to bylo s tou jeho ženou. Ale dovolte mi říct aspoň jednu poznámku. Já jsem přesvědčen, že ta jeho manželka ho měla ráda. A právě proto, že ho měla ráda, tak mu řekla to, co mu radila. Víš, pro tebe bylo lepší, kdybyste to řekl Bohu a potom hned zemřel. Ona viděla ten mizerný život. A právě proto, že ho má ráda, vidí, jak trpí, víš, lepší, kdyby zemřel. Zřeč Bohu
a umřeš. Jak by to fungovalo, já nevím. Prostě Job pochopí, že to je jenom jiný záludný trik, který na něho používá ďábel v té formě, který jak to přichází, a tak říká, ne. Ty nemluvíš tedy jako moudrá žena tady. A zůstává věrný Hospodinu. Tedy z lásky zřejmě říká to, co říká. Co dál zůstalo Jobovi? Život, žena, přátelé mu zůstali. Jací přátelé? Když řekneme přátelé Jobovi, tak vždycky už se nám to všechno ježí, že? Takový zlí. Ale oni tak zlí nebyli. Když se dověděli o Jobovi, o jeho neštěstí, co udělali? Hned spěchali, aby ho navštívili. To je perfektní. Když slyšíte o někom, který je v neštěstí, to první, co je třeba udělat, neptat se, a co mu řeknu? A jej, co teda mám mu říct a vysvětlit? Neptejte se na to. Solidarita, to je to první. Běžte, navštívte toho člověka. To potřebuje. Co řekli Jobovi, když přišli? Nic mu neřekli. A to bylo to nejlepší, co mu řekli. Jak dlouho mlčeli? 7 dní mlčeli. On, když přišli, tak si roztrhali své roucho, že posypali popelem hlavu, přesně, aby ukázali, ano, my jsme teď s tebou. Sedli si k němu a mlčeli. Víte, jeden člověk mi taky jednou řekl, že to, co mu nejvíce pomohlo v neštěstí, bylo, ne, když za ním přicházeli lidé a vysvětlovali, jak a jinak to Pán Bůh dělal v jeho životě, v té tragédii. Ne, říkal, když oni přicházeli, ti různí lidé, a vysvětlovali, tak mě to jenom rozčilovalo. Ale jednoho dne přišel za mnou bratr ze sboru a ten přišel, a když viděl, že jsem v takovém špatném rozpoložení, tak mě obejmul, chytil mě za ruku a držel moji ruku a neříkal vůbec nic. Byl tam se mnou 20 minut a potom odešel. A ten člověk mi říkal, víš, to bylo to nejkrásnější potěšení, jaké jsem v té své tragedii zažil. A to byli tito přátelé. Oni neříkali nic, seděli a byli solidární. No, kdo začal mluvit? Job začal mluvit. Ne, přátelé, Job začal mluvit. A to je to další, co zůstalo Jobovi. Nejenom, že mu zůstal život a žena a přátelé, ale taky mu zůstal hlas. A teď s tím hlasem začne mluvit. A co řekne? Ať je zřečený den, kdy jsem se narodil. A teď to začne. A čím víc mluví, tak tím víc ti, kteří ho poslouchají, jsou teď iritováni. A říkají si, no přece takto se nedá mluvit. Je třeba se spokornit před Bohem a všechno, co nám dává, přijmout jako z jeho ruky. Co ho budeme tedy mu klást nějaké otázky? Prostě zmlkni a spokorni se. Ale Job se nenechá zmlknout, aby mlčel. On je pokorný a v té své pokoře, v jaké je, se ptá Pána Boha proč. Víte, když je konec knihy, tak se dovíte, že ti tři přátelé, kteří mě tak se strašně snažili obhájit Pána Boha, ale se špatnou teologií, se špatným předznamenáním, protože si mysleli v té své teologii, že když někomu se daří dobře, to znamená, že Pán Bůh mu žehná, a když se někomu daří zlé, tak Pán Bůh se na něho zlobí, že když člověk se má dobře, to znamená, že jeho hříchy jsou odpuštěny, a když se mu nedaří dobře, to znamená, že je hříšný, že udělal něco špatného. A ta špatná teologie vedla k tomu, co oni říkali proti Jobovi. Ale nakonec Pán Bůh říká ve 42. kapitole dvakrát. Víš, jo, víte, to, co Job řekl o mně, to je pravda. Ale Job, ten mluvil z pěsti vůči Pánu Bohu. A ti, kteří tak strašně se chtěli tedy obhajovat Pána Boha, tak Pán říká, oni neměli pravdu. Ty jsi měl pravdu, Jobe, ne oni. Víte, někdy ti lidé, kteří jsou v bolesti a v té bolesti volají k Pánu Bohu a někdy řeknou i věci, které by možná nemuseli říct,
tak jsou možná blíže Bohu než ti, kteří se vždycky snaží Pána Boha obhájit. Nikdy nelámte hůl nad těmi, kteří mluví ve své bolesti a mluví někdy i věci, které by za jiných okolností neřekli. Mějte pochopení s těmito lidmi, že oni mluví z bolesti srdce. No co dál? Co dál čteme? Co zůstalo Jobovi, kromě hlasu? Co mu zůstalo? Zdravý úsudek, zdravý rozum. To je to páté a to je velký dar. Taky to tam můžete číst v jedné kapitole, že mu zůstal ten zdravý úsudek. Co dál mu zůstalo? Co mu zůstalo, byl Pán Bůh. Jaký to byl Pán Bůh? Nepochopitelný Bůh, jaký ještě? Jakoby vzdálený Bůh, jaký ještě? Mlčící Bůh. Víte, je zajímavé, že když přicházejí tragédie života, tak se nám opravdu zdá, jako kdyby Pán Bůh byl strašně daleko. Ve varšavském ghetu v době druhé světové války se našlo potom, po té válce se našlo v tom židovském ghetu, se našel nápis. A ten nápis, protože jak víte, varšavské ghetto bylo v podstatě srovnané se zemí, tak tam byl nápis. A ten nápis zněl: věřím v slunce, i přesto, že ho nevidím. Věřím v lásku, i přesto, že ji necítím. A věřím v Boha, i přesto, že mlčí. V Oswiecimu, to je kousek, že od našich hranic v Polsku, jeden z těch nejhorších koncentračních táborů. Když navštívíte Oswiecim, tak můžete přijít taky do jedné cely. A v té cele je taky nápis. Tady byl Ježíš. Je zajímavé, že lidé se setkávají uprostřed tragédií s Kristem. Možná předtím se s ním tolik nesetkali, jak právě v té tragédii. Co řekl Job na konci? Já jsem o tobě předtím slyšel, ale teď jsem tě viděl. Takže Pán Bůh mu zůstal, i když jiný Pán Bůh, než by si přál, protože to byl Pán Bůh, který byl jakoby vzdálený a Pán Bůh, který mlčí. Ale co mu taky zůstalo, byla, a to je to za sedmé, také důvěra vůči tomu Pánu Bohu, který byl jakoby vzdálený a strašně daleko. Ta důvěra v Boha. Co řekne? Třeba Job ve 13. kapitole v 15. verši řekne: i kdybys mě zabil, stejně budu v tebe doufat. Proč? Protože ho znal z minulosti. On věděl, že to je ten nejlepší Bůh, že to je ten nejlepší přítel, že to je jeho zastánce. I přesto, že ten Bůh teď mlčí a nejedná, on tomu nerozumí, on ví, že ten Bůh je plný dobroty a lásky. A proto s ním zůstane. A to mě vede k velice důležité poznámce. Víte, těžkosti života, pronásledování života, tragédie života, trable života nemají sílu ve vás stvořit víru. Nikde si nemyslete, že ty tragédie života ve vás jsou schopny vytvořit víru. Ne, ty tragédie, ty těžkosti, ty problémy života vyjevují, co je ve vás, vyjevují vaši víru. Jestli tam ta víra je, nebo není. Těžkosti vyjevují víru, netvoří tu víru. A tady se právě vyjevuje, co bylo v srdci, jaká byla ta víra Jobova. Ona se tam najednou nestvořila. Právě proto, že Job v minulosti pěstoval úzký vztah se svým Bohem, tak právě proto mohl teď procházet těmito těžkostmi a zůstat přesně zacílený a vědět, že Pán Bůh je ten, který žije,
který je nad ním a že s ním může počítat, i když ho to teď necítí nebo ten jeho hlas neslyší. Co řekl v 19. kapitole? Já vím, co věděl? Já vím, že můj vykupitel je živ a že v ten den nejposlednější nad prachem mým se postaví. A i kdyby mi i kůži sedřeli, ač zbaven masa, uzřím Boha. Víte, tam můžete všude dodávat k tomu slovesu já. Tedy já vím, že vykupitel můj živ je a že on se postaví nad mým prachem. A i kdyby moji kůži červy zvrtali, stejně já ho uzřím. A my většinou skončíme tady, ale já bych vám chtěl číst ten další verš. A budu to číst právě s tím důrazem na to já. A tady to taky máme. Já ho uzřím, říká ve 27. verši. Pro mne tu bude. Mé oči ho uvidí. Ne někdo cizí. Mé ledví potom prahne v mém nitru. Není to nádherné? Jak často tady Job říká já. Jaká to je víra? Je to osobní víra v osobního Boha. Ano, já ho uzřím, pro mne tu bude, mé oči ho uvidí, ne někdo cizí, mé ledví potom prahne v mém nitru. A to je to krásné. To je ta osobní víra v osobního Boha. On může procházet údolím stínu smrti a nerozumět tomu a stejně to procházet vítězně. Proč? Protože má s tím Bohem minulé zkušenosti. A on ví, že ten Bůh, který ho ujal za pravici v minulosti, on to je, který ho drží v přítomnosti a povede ho taky do budoucnosti. A tak vírou se k němu upne. Ať už se děje cokoliv, s ním zůstává. Já nevím, jestli jste slyšeli o tom snu jednoho muže, který jednoho dne, když byl na své posteli, tak se mu zdálo, že se prochází s Kristem. A když se procházel s Kristem, tak mu bylo tak krásně, tak dobře. A když se procházeli, bylo to po břehu moře, tak se dívá a vidí, že tam v tom písku se ukazují dvě stopy. Byla to vždycky ta Ježíšova stopa a ta jeho stopa. No a šli a měli se dobře a krásně a tak se jim to dobře šlo. No a najednou vidí v tom snu, že v tom jeho životě ho se potkávají těžkosti, problémy, tragédie. A když ty tragédie tam jsou, tak volá k Bohu o pomoc a touží po té Boží přítomnosti. A v té chvíli, když tak v těch problémech je a v těch problémech tane a je jich tolik moc, tak se otočí a chce vidět, že tam budou zase ty dvě stopy. Jedna Ježíšova a jedna jeho. A najednou je překvapen, protože místo toho, aby tam byly dvě stopy, tak je tam jenom jedna šlépěj. A teď je úplně z toho zničen a říká si tak, když potřebuji Boží blízkost a kdy potřebuji, aby byl se mnou, tak tam není. No a v tom snu příběh jde dál a za nějaký čas se z toho všeho dostane a teď se znovu setká s Kristem, zase ho s ním jde. A teď, když je zde s tím Kristem, tak se na něho otočí a říká mu, víš, ale já bych chtěl, abys mi něco vysvětlil. Jak je to možné, když jsem tě já nejvíc potřeboval, tak jsi při mě nebyl. Tak jsi mě opustil. Víš, když jsem byl v těch problémech života, tak jsem byl sám. Jak to? Proč jsi to udělal? A Kristus mu říká, no, je pravdou, že když ses otočil, tak si tam viděl pouze jenom jedny šlépěje. Ale ty šlépěje, to nebyly tvoje šlépěje, to byly moje šlépěje. V té době, když jsi měl ty nejhorší problémy, tak já jsem tě držel ve své náručí. Víte, to je ten Bůh Jobův. To je on, který
I přesto, že necítíme někdy jeho blízkost, že neslyšíme jeho hlas a toužíme po jeho viditelné přítomnosti, tak přesto je s námi. To je to, co můžeme prožívat v té důvěře v Boha. Tehdy, když s ním pěstujeme společenství, ať už se děje, co se děje. Bůh je pro nás, nikdy ne proti nám. A i přesto, že se někdo snaží nás odtrhnout od lásky Kristovi všelijakými vynálezy, buď v nějakém případě to je bohatstvím a postavením a úžasnými možnostmi, které ten člověk má, a tak ho chce odtrhnout od té lásky Kristovi a od správného nasměrování, anebo zase tím, že na nás přicházejí těžkosti a problémy a tragédie. Různými vynálezy se snaží Satan nás odvést od Krista, ale pokud zůstaneme v plné důvěře v něho, pak ať už cokoliv je, ať je to ta krása a radost života, anebo těžkosti života, můžeme vždycky projít tím životem vítězně. Protože on nás povede. My se mu budeme na každý den dávat do rukou a ať už cokoliv bude, on nás povede a povede nás od vítězství k vítězství. Pamatujte na to, že když se možná cítíte jako nejvíc opuštění Bohem, tak je to on, který je nejblíž u vás. Je to on, který nejenom jde s vámi, ale on vás nese ve své náručí. Náručí lásky. Amen.